Čus lidi, vítejte tu dalšího videjka. Dneska tu máme Minecraft a trošku jiný Minecraft. Máme ho v polštině a hrajeme s Viktorkou a Botmanem klasický survival na 1.19. Takže doufám, že se vám videjko bude líbit a jdeme na něj. Ty vole. Weigl je uhlí? To mě oser. Fakt? No fakt, Weigl je uhlí. Ani nevěděl, vole. Dobře, běžíme. O, oh, tamhle jsou koně, strašně krásný koně. Nádherný koně. A nemáme sedlo. Vraný koně. Právě proto hledám to. Vesnici. Jsou tak pěkný. No, právě proto hledám tu vesnici. Boťo, vypnu si ten auto jump v polštině. Jo. Tak davaj. Hele, hele. Ustavenia. Ano. Tak, tyba, teď kde to bylo? To vpravo dole. Ulad valenia dostupu. Jo, jo. A pak napravo uprostřed je automatické skákaní. Okay. Na to jednou klikni a dej gotové. Ok, gotově. Ok. Čau, Blazer. Nic jsem nenašel dole v díře. A kdo bude teda stavět ten barák, když všichni jsme pryč? Kevin. No, já ho rozšířím nějak, já se s ním tady poradím. Já mě musím dojít na dřevo a udělat to nějaký hezký, no. Mě to zapal. Nebudu to pálit, já ho reálně nechám, že jo? Já, chápu. Zapal jsem. Jenom to rozšířím tady, třeba lopatku, natěžíme tady trošku hlíny, srovnáme terén. Že se mi zase lidi budou smát, že nemím stavět, ale... Jo, Vicky měla taky technical difficulty s tímhle. Technical difficulty, jo? No, to bylo. Ale ty jsi byl, prosím. Díkou nějak je to nádherný barák. Ten první? No ten. Ta vila pro koně? A dost. Víš co, Boťo, já kámo, nebudu bydlet s tebou. Počkej, já budu bydlet s Kevinem. Jo, dítě, jo. Kámo, počkejte, až já si zvyknu na to, že mi někdo říká Kevin, vole, tak to bude popí. Našel jsem portál. Já to ti nezvyklo. Bože, ty jsi hrozně zkazil, vole. Ty zkazíš každýho, na to mi říkal Kevin, vole. Ale prdlajs. Já mám portál. Gratuluju. Congratulations. To vyčořit? Já... Nemusíš to tam ne... Ty pičo, láva jsem se pochtil, ty vole. Tlak je, kde byl jsem měl teďka chvilku. Na kochálku, ale už musíte někdo sehnat. Já... Ty vole, já umřu. Na co, vole? Nemám co spapat. Maximálně míchaný vajíčka. Můj za achievement, vole. Já? Ne, Vicky. Kupek zimní vody? Zlato jsem a obsidian jsem vzala. Ty jsi ani neudělal žádný maso, Boťo. Kolik potřebuji? 9 na ten... Na portál? 10. Zabloudil jsem pod zemí, ho nemdu sehnat maso. Víš, co staneš, že drsneš do hejna můr? Nevím. Proč ten gold blok mám vzít? Čemu je dobrý, když gold je k ničemu? Bear goldy! Kámo, já jsem asi prděli. Dobře si mám. Jo, chci vědět, jak se to polsky řekne, Wolfe. Devej. Pavouk, tady neběhá ani žádný prase. Nevím. No, protože já nechci umřít. Vy necháte umřít kamaráda. Já za chvíli tam přijdu a dám vám jídlo, tak počkejte, ne? No, čekám. A teď mě to spadne do té lávy, ne? Že tam mě to nikdo neříkejte Boťovi. To. Nic. No co tak, já se odpojuju, jo, tak budete spát? Já budu dát asi den, ty vole. Se nemusíme odpojovat. Dík, Boťo. Dík, hezký. Tady sněží, lol. No, tak je to pěkný, vole. Jsem mrtvej, že jo? Přišel pavouk. Přišel pavouk a dal mi dvě rány. Paják. Kratčké levin, což to tak zapitý. Przes paják. To se nestalo, takže tak. To se nestalo, Hasku, koukej to střihnout, vole, než tam dáš písničku, jak umírám a nějakou ryb, jo, takže začínáme znova. Umřela jsem na pajaka. Koby next level už. No vidí, ani to jídlo nepotřebuju. Ideál. Okej. Ty vole, vejce, jajko. Kde je goldblock? Jajko. Jakej, z portálu. Já nevím, o jakém mluvíš. Ne, na kokot, normálně. Proč jsme tady takhle ten, jako na té hoře? Ty se Vicky. Okej. To řek Boťa, tak se přestěhujem. Pohodina. Teď už tam máme slepice, vole. Jediný zvířat na fokuru 50 km podle mě, jakoby. Ty vole, už mi píšou v polštině, kdo to vymyslel. To mi přijde, že tady nejsou žádný zvířata až na ty slepice. Nejsou, že? Ale. Nejsou. Prasata se už vyvražil. Dobrý den, slepice. Já mám jakože dva staky jídla, ale ještě se nechci vracet. Tak to by zajebalo na tu hlavu. Já bych třeba jako podel tu krávu, aby to mlíko bylo, ale... Dobře, Onfrey, dobře. To by ta kráva tady musela být. Vyjadro vody. Mám krávu. Baby. A já si zabiju.
Zajeb. Mám steak. Potřebujeme něčím peříčka, asi ne, že? Kuřecí já rád. Goldblock, já jsem ho neviděla. Aha, zase hej. Au. Slepice už mám namnožený. Filipe, papám salát s tuňákem. Jak pomoc Kelvines? Dostat se domů? Nevím úplně. Počkej, takže já už ty boty nikdy nesundám, ale sundám. Co mám rozebat ten včelí úl, co jsem našel tady cestou? Jo, dojeb ty včely všechny. Jedny zlaté buty jsou ohzrona před výbuchem. Kámo, ale oni dojebou mě, koukám, ono jich je 6. Černé 3. To je černé 3. To nevím. Černé 3. A pak mám kalhotky náprava, enchant, nevím. Nice. Máme novou slípku jednu. Jest tamhle jungle, mám jungle biome. Chcete ten bambus, nebo co to je? Ty vole, tady lítá včel. Hochu, help me, já nemůžu najít domov. Já ti zachráním, ty vole. Asi jo, potřebuju. Já jsem, myslím, že jsem šel úplně na druhou stranu. Wow! Někdo do mě jebnu. Zapice, vole. My máme steklý, bacha na ně. Duši pro to. Běž. Pečusy, kuřecí. Nepište polsky, vole. Ty jsi mi očornul kuřecí? Ne. Jo? Ne. Jo, turčky jsem zapomněl. Jak se jmenuje kuřecí? Pěčoný kurčák. A jak se jmenuje syrový maso od krávy? Já mám pečenou volviňu. Surová volovina. Takže takhle, ty mi vždycky budeš čorovat jedno maso, jo? Ale perlajs. Ještě nejsem ani full. Pěnáčtinu to asi ne. Proč ne? Reálně z dýně se dá taky něco udělat, ne? No. Koláč. Pumpkin. Tak už jsem tady, omlouvám se, šla jsem si pro pití. Pohodě, klidně si zajdi ještě někam. My jsme si pokecali. Aha, ne, bylo tady klid. Aha, chcete teda ten bambus? Nebo? Potřebujeme bambus? No já nevím, já se ptám právě. Tak jako jestli ho někde máš, tak jako vem bambus, veď? No, tak jo. Tak 890. Co? 890. Korun? Zpamatuj se. Ty se zpamatuj. Nebo zlotých. Patrně, jo, hele. A to korun nebo zlotých? Zlotých. Kolik chcete staků bambusů? 300 čej? Jeden. Já mám 3. Teda ok. Tolik jsem si ale neobjednal. Kdo se ptal? Jo. To za prdu, ty vole. Ty vole, docela prda. Byl rachot, jakoby. Ty kokos. Já se odpojím, jo? Mám jít spát, jo. Já dám den, to asi nemá cenu se budu odpojovat. Mám chuť na baby guláš, tak se ho udělej, ne? Baby guláš. No, nedal Boťa den. Dal? Boťo. Dal jsem, jeden. On je asi bouřka zrovna. Asi jo, asi hodně. Asi jemu hodně. Panda! Co budu mít z pandy, když ji zabiju? Nic, ale můžeš jí k nám dovíst. No tak kámo, tak já jsem tak daleko, že... Tak bohužel no. A je tady asi 15 creeperů! Ahoj, ahoj. Přišla jsem o chuť, tak když jsi zase paní covidní. Mám problém. Nějaký? Dobrý, já jsem zavila jednoho, on odbouchnul všechny ostatní. Halus. Ty vole, ono to je udělaný z borovičního dřeva, jo, no mě je zle. To je klidně z břízy. Hádám, že tě nezabila panda. Doufám, že byla aspoň chlupatá. Víš, že, že zabíjejí lidi pandy, jo? Teda pandy lidi. To bych radši kválil. Můžeš na tom místo, kde jsem byla? Já vůbec nevím, kde jsi byla, veď. A ne, to nevidíš v vlogu, jakože kde jsem umřela? Boťo, ne. Co tomu děláš? Ne, kámo. Nevám.
Proč? Jak nás hoří barák. Kámo, já jsem měla plný inventář věcí. To je hromosvod. Však? Boťo, fakt to nejde? Fakt to bohužel nejde, no. Proč jim tam dáváš hromosvod? Nedávám. Pavouk! Zabiju tě, šmejde. Do píči, co mám dělat? Já jsem měla úplně všechno dia. A... Aj to dbro. Já než tam dojdu, jak se to respawne, že jo? Mhm. To nevím. Co dějí nový věci, vole? Ale kámo, já jsem našla prostě obsidian všechno. To zabolí, já jsem ale... našla goldový věci. A ty ani nemáš teď to jídlo u sebe asi, co? No nemám, já jsem měla 300 jídla, že jo? Ty si nepamatuješ souřadky přibližně? No jako aj, mohla bych tam doletět, to je jediný. Jak si nepamatuju, kámo, vůbec souřadky. Přibližně. No vůbec, já jsem se nekoukala. Jsi full shock. Chci si tam doletět, mě to jako vyjedno. No tak já se tam doletím. Dá se nějak letět rychleji ještě? To trolíš bude držet. Jo, takže tady jsem měla lodí. A nebo můžu zkusit ještě tohle z toho, počkej. A tady kámo, já už nevím kam jsem šla, že? Tohle možná bude rachot. Rychlejší? Jo, ale vůbec nevím kam mám letět. Jak to boťa čumí tady nahoru dolů. Prej, to je klasický survival, jo, tady někdo lítá. A takhle, hey, ono je pepek. Hej, ale já vůbec nevím, jakoby, kde jsem byla. Jako ty myslíš, že to někdy naučíš? Ne. Jako jsi to nenaučil mě? No byla jsem jako v džungli, no. Džungli, no. Mě nepomůže. Pomůže. Když tady letím zpátky k našemu domu, jebe. A vrátíš mi ten klasický letání, mě z tohohle bolí hlava. Jaká to byla džungle? Bambusy no, tam byly? Jo. Zajdlo se to, jakoby despawné. Dobře, takže šla jsem tady. Tady jsem šla rovně. Můžu tě portnout někam? No, můžeš jako. Musí to měla být ta džungle. Ty vole, pergolu jsem mohl udělat tady, no tak to ne, to nebude pergola. Já nevím, jestli už se to nedespawnlo ty věci. Tak dlouho se to despawnuje. Já myslím, že ještě se to nemělo despawnout. Ještě třeba bude tak 50 minut si myslím. Vyče, jak je to dlouho? Jo, mám defaultně. Mám to. No, vidíš. Díky. Vypneš mi to? No nevím. Prosím. Děkuju. To jídlo by to chtělo. No. No, to jídlo. Dobrý, všechno mám. Já bych nerad zase umřel tady. Jako, tu pandu už obtěžovat nebudu. Fúha, no tak to bylo docela úlet. Já mám asi nevěděla, že mě může takhle zabít. Že má takový power. No ano, power. To je úplně Power Ranger. Power Panda. Jsi měla dvě srdíčka. Jo, to já jsem takhle umřel přesně na pavouka, že jo? Jsi nemůžel na pavouka. Pajuk, jsi umřel na pajaka. Pajaka. Máte? Co máme? Dobře, co máme. To jsou nějaký diamanty, čet, abyste vybrčili. Oh, já mám kakaové boby! To může dělat sušenky. A jo, a v džungli si můžeš chodit papouška, ten se to upoletí, když ho najdeš. Cože? Semínkama. A diamanty. No já přemýšlím. Jste nemuseli brečet, čet. Dva jenom, hej, tak za kluba začnete brečet. Boťero, nesmí papáničko. Já mám tři chálky, jakoby. Tak počkejte, já za chvíli přijdu. Já přemýšlím. Ty vole, co to udělám. Že jsou další kakaové boby. Tak si nazbíry normální semínka a najdi se tam za papouška. Tam někde budeš mít podle mě, si myslím. Já mám semínka, ale žádnýho papouška jsem ještě neviděla. Musíš jít přímo do té džungle, ne být na kraji. Jo. Get easy diamanty, chápete? Majitel kopání jsem. Mně z toho prostě nepadne sapling. To je dobrý dřevo, to je nový dřevo, nebo to už tady bylo? Chybuji, že jungle jako bude nový. No, tady je jako takový nějaký tropický a přijde mi, že je nový. Tropický? Halus. Ahoj. Hodně starý, aha. Tak mně přišlo nový, to je asi jenom těma... To je to polštinou. No já nevím, proč Boťa nevypne déšť. A řekneš si o to? Prosím, vypneš Boťo déšť? Boťo, to je hustý, jak to necháváš každýho prosit, ty vole, vždycky. A jaká je šance, že najdu toho papouška?
Jako podle něho najdeš hnedka, si myslím, že budeš v džungli chvilku běhat. Když jsem napsal, vole, budi světla, a jsem na zaučil do lávy, jakoby. Dobytek, to byl Kevin. Dobytek? Jseš ty, dobytek? Co ti jebe? A jak ten, a jako ten papoušek bude někde na stromě, nebo? Kamo, no to je ve vzduchu. Na zemi, na zemi. Na zemi? Hej, podle mě mi dáváš strašný fake info. Nedávám. Potřebuješ hodně semínek, to je kolik? Mě půl staku. Musíš mi štěstí vrtit stačit jedno, anebo ten papoušek toho sežere klidně vole stak. O, den dáte, prosím. Víš ne. To fakt jako bude ve vzduchu, jo no. Nevím, tak jakože jsou tu ovce, ale papoušce ne, no. Ty vole, já umřu. My taky, když tam nedoneseš to papu. Já už jdu, já když ti najdu papouška. Tak zabijte nějaké slípky, ne? Teď už jich tam je dost. Ne. Je nechte je vojet a pak je zabijte. Kdyby nevojet je a pak je zabijte. Ty vole, jsem snad pasák. Jsi kohout. Já nevím. Jak je mám jako vojet? Musíš jim dát semítka. Semínka. Semítka. Já bych jim rozjednal rád semínka, ale... Semítka najdeš v trávě nebo ve stromě. Ale tady není žádný papoušek. Boťo, ty jsi nějaký tak hledáš špatně, prostě tam někde je. Jaká je šance, že ho... Máš ho? Let's go! Let's go! A co s ním mám teď dělat? Já nemám pro vás! To nevadí, on se ho poletí. Když na někdy, když pravím, no možná na rameni. Pravím, tak ho pohladíš a on na tebe bude sedět. No a takže, když mě porneš, tak on bude se mnou? Můžeme to zkusit. Počkej, pravím, když na něj kliknu, tak on si sedne, on není na mě. Tak drž shift. Když dáš F5, tak ho vidíš na sobě, podle mě. Není. Se mu nelíbíš. Jak se to dělá? Nějak to jde. Nebo jo, tak jdi při... Tak dej ho to, aby byl jakože to. Ve volném pohybu a zkus přes něj přejít teda. Jo. Mám ho. Let's go. Tak mě zkus teď portnout. Můžu to zkusit, no. Ale těžko říct, co stane, veď. Podle mě přijdeš, jakoby. Podle mě se neportne. Ještě když prší, co by tady dělal. Andráka. Ty vole. Portneš mě domů, prosím. Jdi. Tam tudy. Jsou zase řachy. Kudy? Kámo, kdyby jsi dělal ten blesk, co tady byl, tak se posereš. Tak, máme připravené pece na to papu. Když budeš mít ty? Když budeš mít ty... Co to je? Kokobinic nebo co to je, tak z toho se kraftí sušenky. Já jsem je namnožil. No to mám. 30. No, tak to můžeš dělat z toho sušenky a krmit ti papouška. Pece jsou připravený. Ty vole, Boťo, proč jsem dal ty hromosvody? Tady to hrozně tříská, vole. Ale prdlajs. Sušenka toho papouška zabije, nedávej mu to. Teď by ho to zabilo. To je strašný petalice, ty vole. Doufám, že screenete aspoň začátek videa a že jste se dostali až sem. Budeme pokračovat a uvidíme, kam se dneska dostaneme. Mně zmizely veškerý ty. Je, papoušek. Já dám domů. A už tam peče maso, to je hodná. A jak ho sundám? Vyskoč nebude shift. Kámo, kde mám všechny torčky? Let's go! Umřela od té doby, nemám torčky. Já ti nějaký dám. Ty vole, ona dovezla tolik chálky, píčel jsem zabil slepice. Ty mi jako kot. Ty jsi zabil? No jako já mám ještě chálky. Kolik jsi zabil? Všechny ne. Nechal jsem jich tam pár vyvolených. Jsi debil? Co mi namnožil? Jak pár vyvolených? Ty jsi debil. Jdu zabít. A to není všechno, já mám ještě... Mám ještě tohle a mám ještě tohle. Ej, to vemte si ty melouny. Ty pičo, to byla mrda. Ty vole. Papoušek minus. Au! Ty vole, to byla vedle mě. Papoušek je minus, jakoby. A ne, hvízdá tady. Kure. Máme nějaký uhlí?
Asi peci je všechno, si myslím. Já skočím pro uhlí. A už po mě střílí, jen pojď. Ale máme tam 3 nový, 4 nový slepice. Ty vole. Lol, tady po sobě střílejí 2 kostlivci, oni můžou střílet po sobě. Jo, když si dají damage, tak jo. To jsou šulini. Fuck, kámo. Mám šíp v hlavě. Pan Semínko, let's go. Nech ho, Boťo, nešej. Koukám. A jsou i jiný barvy, nebo jenom tyhle? Jo, asi 3 druhy. Tak to je mega dobrý, protože já jsem chtěla přesně tohle. Viktorko, ulovíš mi taky papoušku. Jo. Jo, to jsou mrdy, ty vole. Když vedle něj dáš jukebox a CDčko, on bude tancovat, tak to je nice. Zabij papouška, proč mě jako navádíš, jsi jako úplně mimo. Já vím, naznačené. Je to rodeo venku, jakoby. Ale mě to stejně nedá, občas jim dopřeju. Oh, wejdy. Oh, yeah. Bez uhlí. A ona do PC, Vicky, nebo na co jsi chtěla? Jo, do PC, no, já jsem udělala PC tady vevnitř. No, to nemám. Ty pečeš s dřevem, jo, okej. Okay. Okay. Tak já jsem neměla nic jiného. Dřevem, hej, peče, píšem si. Co děláš dole? Dole v dole. Dole v dole. Kámo, když to je hrozná, to hrozně dlouho skoro trvá. Dole, proč dole. Tam nedal dolů vodu, abych ho skákat, vole? Co tě potom? Že bych se mi nechtěl kopat druhý tunel. Ty vole, to je dílka, ty vole. Tohle polezu nahoru? Tejde, no, jakoby je to vždycky. To si děláš prdel, ne? Většinou tak 2 Minecraftí dny je to nahoru a dolů. To mi je na ovna, ty vole. Já jdu udělat kýbl a udělám díru a budem skákat dolů hofu. Seženu železo, možná mám, nemám? Taký irony jsem tam dával nahoru. Hej, co je? Okej, ty jsi dolejetel. Au, au. Promiň. Mi vlezl do krosu. Redstone. Boťo, dáš den a vypneš déšť, prosím. Dej si kafe, já nevím, já bych třeba ocenila, kdybyste mi přestali rozkazovat. Není to úplně jako... Začali stačet. Ty vole, to chce lepší krumpáč, ochu. Co je diamantový? Co? Co je diamantový? Nahoře jsou diamanty? Asi 18. Je. Tady je neupečený kuře. Mry achievement? Čorla diamanty, protože ty si řekl, že jsou nahoře. Myslím si, no. Tak, vypečený jídlo je v truhle, co je v baráku, jo. A ještě je něco v peci vevnitř, v domě. Jisto, jisto. No a já jdu na další výpravu. Tak já než vylezu nahoru, tak se s váma rozloučím, doufám, že se vám dneska videjko líbilo a budeme stát s Boťou a s Vektorkou pokračovat příště, tyhle Vicky! Co? Okej, odebírejte, sdílejte, lajkujte a budu se těšit na další díl.